žila delší dobu v Americe a kamarádka mě vzala na jogu. Přišla mi to docela nuda, ale záhy poté jsem otěhotněla. Já jsem v tu chvíli našla lektorku, která mě úplně jako pohltila, očarovala a do jogy mě vlastně zatáhla. Okamžitě jsem jako cítila, že to není jenom účinek na to, že mám protažené tělo a že třeba se druhý den klepu, protože jsem byla slabá. Takový to jako blažený výraz, který přetrvával. A jsem akční člověk, miluju různý pohyb. Yoga je pro mě vyživení duše. A je tam silný psychologický podtext.